Dobrý den, zdravím hrdiny z IC. Chtěla jsem vám všem hodně moc poděkovat z celého srdce za pomoc, kterou jste nám zase poskytli. A pomoc byla ta, že jste nám přispěli malému na plenky mléko a potraviny. Za peníze, které se vybrali, jsem koupila krabici sunáru, balík plenek a nějaké potraviny, aby nám to na chvíli vydrželo. Chtěla jsem vás strašně moc poděkovat z celého srdce a říct, že si vás hodně vážíme. Nebýt vás, nevím, kde bychom teď byli. Jste moc hodní a za to, jak pomáháte, jsem vám neskutečně vděčná. Já i moji dva chlapečci. Děkuji moc.